Dneska tady máme Piggy Gallery, jsem tady s Honzou. Šurs a jsem Piggy. Jo, a Honza je Piggy a já jsem normálně ten, co zdrhá. Nice. Jo, a točím to už asi po devátý. A... Ne, jo, Jonáš prostě. On prostě tam, pa, 4 minuty kempil na nějakém místě, kde ho Piggy nemohla zabít a hrozně zdržoval. Okay. Jo. Brian, i tobě. Jo, dobrý, to jdeš dolů. Já mám kladivo. Já budu mít, už ho mám. Tak myslíš, že můžu spát, no? Oh. Proč jsi na schodech? No, dneska už ne. A proč je nezabíjíš? Nebo se nebo žádný tým. Tady je vrenk. Krásný. Omlouvám se, pokud slyšíte nějaký flákání do myši, ale já musím. No a on zase nebude slyšet úplně nejlíp, spíš skoro vůbec, takže zase omlouvám. Já tady oranžní, dobrý. Co to teďka seklo? No, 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 tady ne. Tak, to tady. Jo, nice. Tak, a pak tam donesu ještě poslední vajíčko a už můžu zrhnout. To se nějak teďka neskomplikuje. Cibule. Taká cibule. Kamarády, co tady děláš? Já vím, já to nepotřebuji. Ne, ne, ne. No, běž po nich. Tak jo, a já zdrhám. Čau. Jo, ne? Rychle, dobrý. No. Počkej, já se jen čeknu, jak jsem byl z nahrávání. 3 minuty, tak můžeme zkusit ještě. OK, když to bude střih. Tak jo, a nakonec tady dáme metro. No. No, ale pokud teďka to nikdo neviděl, tak krásně si to zkazil, protože si to celý vyspojiloval, no to je jedno. A rychle, ne, kamo! No to je hezký. No a třeba někdo to vůbec nezná Peggy, tak teďka jsem to krásně spojiloval. Tak já to odemknu. Tady je mrkev. Kámo, kdo vzal to? Toto. Kuši. Kámo. Kdo vzal kuši? Než jde kuš? Na mrkev totiž. Nice, dobře.
Ale ne, bacha. Nezavírej tady. Bacha. Sakra, když teďka nemáme ten... A to je špatně, já se... Jako, no to laguje a to je hrozný. A lagy, to je prostě ve hře pigy. To nejhorší, co vás může potkat. Když se prostě pigy... Oh, počkej, já to vezmu. OK. Prostě, když se laguje pigy, tak je to úplně hrozný. Ale tady nic není. Já se bojím, že tam se nebude vejít do toho zázemí. Kam tady byla past. Wow. A ne! Ne, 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 ne. Kámo, přesně tady to, říkám. Já se, protože ona stála u dveří a nejenom je u mě. Ne, nebude už nic záhodu. Už to ukončíme, prostě lagující se pigy, to je hrozný. Doufám, že se vám to tady líbilo. Natáčíme to za po desátý. To hrozný a snad doufám, že se vám to tady líbilo. Můžete prostě mluvit. Ano, můj kanál Robux. Jo, Robux, tak já tam začal natáčet nějaký videa Honza. Když tak ho máte v popisku. A to je všechno konec videa. Sdílejte to, dejte like, odebírejte, dejte zvonček. Koukněte na jiný videa. Videa, ne, videa. No a čau, Spiggy a čau. A čus.